Nudí vás zeměpis? A co takhle zeměpis fiktivních zemí z Marvel univerza? Já jsem Medojet a tohle je vaše denní dávka nerdství. Wakanda je malé království v severovýchodní Africe. Hlavní město se jmenuje Birnin Zana. Mluví se tu hlavně wakandsky, jorubsky a hauštinou, ale mají velice dobré vzdělávání, takže obyvatelstvo zvládá plynně mluvit i dalšími africkými a evropskými jazyky. Mimochodem, wakandština je samozřejmě vymyšlený jazyk, ale jorubové jsou velký etnický národ z jeho západní Nigérie a hauština je také existující nigerijský jazyk. Jako platidlo se tu používá wakandský dolar a hlavní zdroj bohatství této země jsou velké zdroje vibrania. 1 gram se v komiksech prodává za 10 000 dolarů a předpokládá se, že ve Wakandě se nachází kolem 10 000 tun tohoto vzácného kovu. Vzhledem k tomu, že vibranium není na zemi přirozeně dostupné, je Wakanda skoro jediné místo, kde se dá těžit, protože tam ve vzdálené minulosti dopadl meteorit, který byl skoro celý z vibrania. Když se to stalo, jeden z kmenů, který vedl Bashenga, jeho nejmocnější válečník, se rozhodl prověřit místo dopadu ve víře, že se jedná o dar od bohů. A když dorazili ke kráteru, našli tento zvláštní vibrující kov. Rozhodli se z něj ukovat zbraně, ale radiace z meteoritu měla vedlejší účinky a změnila některé členy kmenu v duchy démonů. Bashenga se modlil k panteřímu bohu, aby mu dal sílu porazit tyto démony a stal se tak prvním černým panterem. Pak sjednotil kmeny a sformoval národ, od té doby známý jako Wakanda. Jeho potomci vládnou v této zemi doteď. Radiace z Vibrania ale zmutovala mnohem víc místní fauny a flóry. Mezi nejznámější příklady patří bílé opice. Tento vzácný druh opic žije v horách severní Wakandy a podle legend slouží jako poradce Black Panthera. Také se říká, že každý den zabije bílá opice Panthera jenom proto, aby se zrodil za svítání dalšího dne. Dále bylina ve tvaru srdce, o které se říká, že je darem od panteřího boha. Kromě Vibrania tu jsou také bohaté přírodní zdroje uranu, uhlí a diamantů. Dalším pilířem wakandské ekonomiky je aeronautika a výroba letadel. Hlavou státu je Černý panter. Je to král, náboženský vůdce i velitel armády. Tento titul je dědičný, ale jeho držitele může vyzvat jakýkoliv obyvatel Wakandy na rituální souboj. Kromě Černého pantera tu existuje ještě rada kmenových starších, známá také jako Taifa Nagao, která pomáhá s rutinními rozhodnutími. Tito starší se také scházejí, aby radili Černému panterovi ohledně budoucnosti státu. Vláda zasedá v královském paláci, který se nachází v hlavním městě. Co se mezinárodních vztahů týká, Wakanda byla už od svých začátků v izolaci. Neprovokovali ostatní národy, ale když je někdo napadl, oplatili jim smrtící silou. Tak to fungovalo až do nedávna, kdy se stali členem Spojených národů. V obyvatelstvu toto rozhodnutí vyvolalo rozpor, který vedl k vytvoření Destury, ultrakonzervativní xenofobní skupiny, která si přeje vrátit se k izolaci. Díky tomuto odstřižení od okolního světa byl současný Černý panter K'Tala první, kdo vystudoval v jiné zemi. Jejich armáda má 3 složky. Pozemní, Navy, která se stará o námořní operace, a Air Guard, což je národní letectvo. Krále chrání jeho osobní bodyguardi Dora Milaje, dobře vycvičené bojovnice, které věnovaly své životy Černému panterovi. Místní tajná služba se jmenuje Pride, zkrátka pro Princess Regent Intelligence Division Executives. Jejich špionážní síť dosahuje do všech koutů planety a je považována za efektivnější než CIA. Vzdělávání se tu považuje za jeden ze základních kamenů civilizace. Všechny školy jsou zdarma a mají tu jedno z nejnižších procent negramotných lidí na světě. Jejich zdravotnictví je také placeno z daní a ošetření je zdarma. Navíc každý obyvatel dostane Kimoyo Beats, zařízení, které monitoruje jeho životní funkce i další věci a zásobuje ho zdravotnickými radami na celý život. Díky tomu zdejší obyvatelé žijí v průměru nejdéle na planetě Zemi. Také disponují lékem na rakovinu, ale kvůli jejich izolaci od okolního světa se o něj odmítají podělit. Jeden z členů wakandské rady o tomto řekl.
Kdyby se starali o zdraví lidí, neprodávali by cigarety. Co se náboženství týká, dříve místní obyvatelé uznávali eneády, extradimenzionální humanoidy z malé kapesní dimenze zvané Heliopolis. Po incidentu s meteorem se sformoval panteří kult, který hlídá meteorit a bojuje, aby se duchové démonů nerozšířili po jeho království. Black Panther je, jak jsme si už řekli, i náboženský titul daný vůdci panteřího kultu. Panteří uniforma je symbolem tohoto úřadu. Součástí ceremonií je i pojídání bylin ve tvaru srdce, které zvyšují sílu, smysly i obratnost. V zemi dále existuje ještě kult bílých goril. Ten je zákonem zakázán kvůli jejich ničivým akcím. Jeho členové jedí maso bílých opic, které jim zvyšuje sílu, a uctívají Ghekreho, bílého opičího boha. OK, to by bylo všechno k tomuhle videu. Říkal jsem si, že by byla sranda udělat to pro jednou takovým lehce dokumentárním stylem, nebo aspoň načíst to takovým rádoby dokumentárním hlasem. Dejte mi vědět, jak vás to bavilo. Jako nehodlám to dělat úplně často, ale možná, že jednou za čas by to mohla být prdel. Každopádně díky moc vám všem za sledování, díky mým MVP patronům. Samozřejmě můžete dát like, dislike, komentář, odběr, cokoliv budete chtít, a někdy příště.